Tak. Není to úplně jednoduchý, protože trik, který vaše kory používat, se jmenuje loop the loop, je to o tom, že jo, vystřelíte a než vám přijde do ruky, tak to vystřelíte ještě jednou. A to bude dělat furt dokola, je vůbec těžký to dělat pořád dokola na to s tím pak nějak mířit. Moc se s tím mířit nedá, takže já přeju hodně štěstí a poprosím úplný ticho, aby se mohl všech soustředit. Nebo je tam, jdeme na to. Máme si pane, tak jdeme na to. Tak, zatím je to v pohodě, budu ještě daleko. Ale už se blíží. Snad to nedopadne jako minulé. A je to tak.